Dej mu ránu do chrtánu, prerítovi zlodejskýmu. Bobluda to má už teďka za sebou. To je jasný jak facka. Olaf ví jak na ní, uvidíš. Hej, Olafe, nic se neboj. Samý ho tě v tým nenecháme. Jo, jestli ti bude úzko, my ti pomůžeme. Dám v obludě takovou ďahu přes papulu, že mu půjdu zuby šejdrem. A sakra, co teďka? Olaf to má spočítaný. Bobluda ho dostane, to je jasný jak facka. Tak to, aby jsme zmizeli dřív, než vyletí aj na nás. Zase jsem musel přibrat. Ali na kuchyně mi svědčí až moc. Až to tady skončím, budu si s ní muset promluvit o rozumnějších porcích. Sice mě neposlechne, ale budu mít čisté svědomí, že jsem to zkusil. Moje staré dobré lano. Může se hodit. Cítím, jak sem škvírami zabalvaném proudí vzduch. Určitě je za ním cesta ven. Obluda nejspíš používá balvan místo dveří, protože půda pod ním je zcela rozrytá, jak se s ním pořád šoupe sem a tam. Měl bych ho odvalit, abych získal únikovou cestu, kdyby se mi to tu vymklo z rukou. Je to jíl. Na tomhle místě je rozrytý a trochu měkčí než na zbytku podlahy. Půda je už rozrytá dost. No nazdar. Vesničané říkali, že tu řádí bahenní obr a on je to zatím Dolsimian. Zatracení tluč hubové. Člověk z nich nikdy nedostane pořádný popis a pak to takhle dopadá. Jestli něco nevymyslím, tak jsem v pořádném průšvihu, protože jít na Dolsimiana s nožem je sebevražda. Podívám se na něj blíž. Vezmu si ji. Podívám se na ní blíž. Svážu kousky motouzu k sobě, ať se mi netoulají po brašně zvlášť. No vida, nakonec je z těch odřezků docela dlouhý motouz. Může se hodit.
Vidlička tedy moc nevydržela, ale třeba mi bude něco platná i takhle ohnutá. Je v ní víno. A po čertech dobré, kde ho tu v okolí asi sehnal? Jeden kámen si vezmu. Rozmáčet hlínu pod balvanem je nejspíš dobrý nápad, ale chce to víc vína. Mnohem víc, i když je ho škoda. To byla pátá. Kolik jich ještě bude potřeba, než... Opla, tak to přece jenom zabralo. Co to u všech ďáblů rohatých bylo? Snad ten klacek nepraskne. No sláva, teď když bude nejhůř, mám kudy utéct. Vím, že tu někde jsi, neschovávej se. Seš všímavej, flákoto. Stačilo jít po čichu, smrdíš přesně tak, jako vypadáš. Mám z noga vážně radost. Nikdy bych do něj neřekl, že začne chytat taky lidi. Má ale špatný oko, je na tobě málo masa.
Nikdo mě nechytil, najali si mě vesničani, abych je zbavil obludy. Ty jsi přišel zabít Noga? Sám? Hodláš mi stát v cestě? Co když jo? Vím, jak si poradit s takovými, jako si ty. Vyhrožuješ mi, človíčku? Máš ty vůbec ponětí, s kým máš tu čest? Jsi dýmák. Kouř z magického ohně, který někdo uhasil a někoho přitom proklel. Máš moc nad svojí obětí, ale pro ostatní si jen neškodný obláček smradu. Hoho, divil by ses, co všechno dovedu. Ale proč se připravovat o zábavu? Bude sranda dívat se, jak si jdete po krku. Co tu vlastně děláš? Sám si před chvílí řekl, co jsem zač. Jsem prokletí, bolestivej vřet na životě toho kamennýho ksichtu, co chrápe vedle. Vlastně jsem prokletí jeho rodu už pátou generaci a jsem na to náležitě hrdej. Je to věc tradice, abys věděl. Proč se tu vlastně Nog usadil? Nedávají Dolsimiáni přednost horám na jihu? Od jistý doby se tak nějak nesnese se svýma soukmenovcema. Jak nesnese? Je pořád naštvaný, nespokojený, hrubej a jak někoho vidí, hned by se prál. Vyhnali ho z domu a tak teď žije tady. Kdo proklel Nogovu rodinu? Co já vím? Můžu akorát hádat, že to byl nějaký konkurenční klan. Nogův rod je od jakživa známej svým kamenictvím. Dokážou z šutru udělat neuvěřitelné věci. Já vždycky posednu toho nejtalentovanějšího z rodu a když umře, přejdu na dalšího. To se musí konkurenci náramně hodit, no ne? Asi ano, co když se ale něčí talent projeví až později? To se ještě nestalo, tak nevím. Nejspíš se ale nezmění nic, dokud můj svěřenec nenatáhne brka. Svěřenec? Mám ke svým klientům dost osobní vztah, abys věděl. Má Nog nějakou slabinu, kterou bych mohl využít? Ty s ním opravdu budeš bojovat? Proto jsem tady. Je jedna věc, která ho spolehlivě zabije. Sluneční světlo. Máš mě za blázna? Ne, opravdu ho zabije sluneční světlo. Proč myslíš, že si Dolsimiáni staví svý města pod zemí? Nějak se mi tomu nechce věřit. Zní to jako nějaká pohádka o trolech. Proč bych ti měl lhát? To myslíš vážně? To vypadám tak nedůvěryhodně? Jemně řečeno. Hele, já chci, aby Nog natáhl brka. Možná ještě víc než vesničani, co tě najali. Proč? Nog je ten nejtalentovanější pacholek, na jakýho jsem z té jeho familie narazil. Je první, kdo se naučil vypořádat s některýma mýma schopnostma a mám strach, že jednou přijde na to, jak se mě zbavit úplně. Když ho ale zabiješ, přenesu se na někoho z jeho příbuzenstva a ten šťastlivec pak se mnou bude muset začít hezky od píky. A tentokrát už tomu novýmu nedám žádnou šanci. Budu z něj vysávat dvakrát denně každou jiskřičku naděje, každý kousíček jeho zdecimovaného sebevědomí, který by v něm snad ještě mohl zůstat. No prostě si budu užívat všechny ty rozkoše, který poskytuje beznaděj, zoufalství a bezmezná frustrace. Konečně se pořádně nažeru. Co to bylo? Ale to nic. Akorát jsem se nechal trošičku uníst, to je všecko. Řekněme, že ti tedy věřím a sluneční světlo může opravdu Nogovi ublížit. Máš nějaký nápad, jak ho na něj vytáhnout? Jasně, že mám.
A kdybych měl taky nějaký ruce, dávno bych to už udělal sám. Přímo nad vchodem do téhle velké jeskyně je na stropě kůže natažená na dřevěný kostře. To jsem si nevšiml. Tak se tam podívej pořádně. Nad tou kůží je totiž díra ven. A když ji strhneš nebo prořízneš, pustíš tím dovnitř spoustu světla. Samozřejmě budeš muset vymyslet nějaký způsob, jak tu kůži strhnout, až bude nok pod ní. A taky asi nebudeš chtít bejt v té chvíli na dosah jeho pracek. No ale seš hrdě, nějak si poradíš. Zní to jako celkem proveditelný plán. Můžeš mi ještě jednou zopakovat ten svůj... Narafič nějak sluneční světlo pak udělá zbytek. Půjdu si po svých. Jsem si docela jist, že předtím tam ten krystal nesvítil. Proč začal právě teď? Že by to mělo nějakou souvislost s tím dýmákovým výbuchem smíchu? Možná, že ten zvláštní zvuk, co jsem pak slyšel, bylo zažehnutí krystalu. Podívám se, v jakém je stavu. Mohlo by se mi tu hodit. Ten má ale lehké spaní. Raději se k němu nebudu přibližovat, abych ho neprobudil. Smraďochu. Co bys rád, flákoto? Co je to za zvláštní krystal nad nogovou postelí? Když jsem sem přišel, byl tmavý, ale teď se rozzářil. To je jeden z nogových vynálezů. Drží si mě tím krystalem od těla. Asi jsem ho aktivoval, když jsem se nechal předtím trochu uníst. Ten mizerný šutr tak na mě reaguje. To měl Nok vždy tak lehké spaní. Málem jsem ho probudil. Jo, spaní. To byla moje specialita, abys věděl. Ani se mu nedivím, že spí špatně po tom všem, co jsem mu předtím ve spaní prováděl. S tím je teď ale konec. Jak to? Vidíš ty lampy kolem? Je těžké je přehlédnout. Ty můry, co kolem nich lítají a lezou po nich, tak ty jsou moje dílo. Každou noc jsem je posílal na Noga, aby z něho vysáli každý ždibíček štěstí a spokojenosti, co přes den stačil nabrat. Ráno se tak probouzel do ještě větší mizerie, než v jaký usínal. To je odporné. Děkuji. K mý smůle si ale Nog vymyslel tyhle lampy, který vábějí můry k sobě a já už je nemůžu ovládat. Je to zatraceně mazaný a talentovaný pacholek. Doufám, že mě ho zbavíš na dobro. Je to těžké se o něco pokoušet, když se člověk musí při každém šramotu bát, že ho vzbudí. Mohl bych na něho seslat tvrdý spaní, ale to by tam nesměl být ten zatracený krystal nad jeho postelí. Nemůžu se k němu vůbec přiblížit. Když ten krystal nějak zhasnu, tak mi pomůžeš. Jasná věc, říkal jsem ti, že jsme v tomhle spolu. Kdybys to světlo z krystalu aspoň stlumil, docela by to stačilo. Uvidím, co se dá dělat. Můžeš mi ještě jet... Půjdu si po svých.
Sice tu není zrovna dvakrát dobře vidět, ale snad se trefím. Jen doufám, že tím hlukem nevzbudím Noka. Zastínil jsem krystal, takže máš k Nogovi volnou cestu. Dobrý, vlítnu na něj a zařídím, že bude spát jak špalek. Ale seber si tam, co potřebuješ, co nejrychlejc. Nevím, jak dlouho to tam vydržím. Přenesu žebřík jinam, dokud má dýmák Noga pod kontrolou. Nechám žebřík zatím tady. Až budu vědět, k čemu ho použít, vrátím se sem pro něj. Už se to tam fakt nedalo vydržet. I když je krystal stíněný, je to tam příjemný jak na vesnický opeře. Stihnul jsi tam pobrat, co spotřeboval? Ano. Skvělý. Doufám, že Nogovi brzo pořádně zatopíš. Půjdu si po svých. Je to ta kůže, o které dýmák mluvil. Zakrývá otvor ve stropu, aby sem neproudilo sluneční světlo. Přinesu sem žebřík a podívám se na kůži blíž. Venku je jasný den a když kůži proříznu, bude sluneční světlo proudit přímo na vchod do Nogova brlohu. Jak ji mám ale proříznout tak, aby byl Nog pod ní a já byl přitom z dosahu jeho pracek? Zde má dýmákův plán vážné trhliny. Kůže je tenčí, než jsem čekal. Vidlička prošla skrz celkem snadno. Past na Noga je nastražena. Ještě odklidím žebřík, aby si ničeho nevšimnul. Hej, obludo, ty špíno holohlava, přišel jsem si pro tvůj lup. Thank you.
Tohle na mě neskoušej. Moc dobře vím, že umíš mluvit. Už ti došlo, v jaké jsi kaši? Zpátky nemůžeš a skočit po mně taky ne. Stojíš v mém stínu. Stačí, když se jen trochu přikrčím a sluneční paprsky z té díry za mnou tě dostanou. Takže na mě nic neskoušej. Co si takhle trochu popovídat? Mám takový návrh. Tak co? Jak si dopad? Zabil z toho netvora? Zaplatili ti? Nedostanu sice tolik, kolik slíbili. Už je to tu zase, mizerové. Když jim teče do bot, naslibujou hory doly, ale jak nebezpečí pomine, jsou samá výmluva. Ale miláčku, přece víš, že to nedělám pro peníze a navíc jsem ho stejně nezabil. Cože? Slyšíš dobře, namísto toho jsem se stal jeho obchodním partnerem. Miláčku, ty ses zbláznil. Ta příšera... Jmenuje se Nok a je to celkem příjemný chlapík, když ho poznáš blíž. Ale... Navíc je moc šikovný a jsem si jist, že až dokončí svou práci na mlýně, scháňka po jeho službách se ještě zvýší. Přirozeně dostanu slušný podíl z každé práce, kterou mu seženu, a v okolních vsích je dobrého kameníka už dávno potřeba. Takže i když si na svoji odměnu pár týdnů počkám, vydělám mnohem víc, než jsem měl slíbeno za Nogovu hlavu. Docela by mě zajímalo, co by tvůj otec řekl na to, že syn slavného hrdiny kšeftuje s příšerami namísto, aby je zabíjel. To netuším, za to ale vím, co by řekl na tento náš rozhovor. Opravdu? Co by to bylo? Hlavu vzhůru, synu. Milující žena svého muže nejvíc plísní právě za to, proč jej ve skutečnosti miluje. To si správně vymyslel. To by nikdy neřekl. Ale určitě by si to myslel. Měl by si jít lehnout. Musíš být velmi unavený, když plácáš takové nesmysly. To máš pravdu, zítra nás čeká perný den. Připrav se na to, že na festivalu protančíme každičkou noc. Pak se teprve uvidí, jaký jsi udatný rek. Ty mě zničíš, darebnice. Přesně, to chci. A pak si tě dám zase do pořádku. Dobrou noc, drahý. Dobrou noc, lásko. Co se to sakra děje? Kdo je to? Dobře, hned jsem tam. Kde mám kalhoty? Olafe. Pripogalo? Takže si mě pamatuješ? Byl jsi ještě maličký, když jsem tu byla naposled. Bylo mi 8 a pamatuji se na tu dobu docela dobře. Co se děje? Půjdeš dál? Ne, teď nemám moc času, ale jestli se v tobě nemýlím, tak si ještě popovídáme. Jen ti předám vzkaz a zase půjdu. Vzkaz? Od koho? Vzpomínáš si na Dulevara? Královský kouzelník. Vždycky jsem z něj měl trochu strach. On tě ale... No, snášel tě. To u něj není málo. Co mi chce? Obr Krugel se probudil. Krugel? Není to ten ledový obr, co mu táta zabil bratra? Ohnivého draka Ariocha. Ano, to je on a jak to tak vypadá, chce se teď Krugel mstít. Začal tím, že unesl královu dceru. Ereu? Proč pro boha? Protože tvůj otec Ariocha zabil na králův příkaz a nejspíš také počítá, že takhle někoho z vaší rodiny vyláká. Nemáme s dvorem krále Auglémia nic společného. Už dlouho ne. Sám nás vyhnal jako psy. Krugelovi je to jedno. Je mu jedno i to, že tvůj otec zemřel, pokud o tom vůbec ví. Chce se prostě pomstít Auglémiově i tvé rodině. Co myslíš, že bych měl udělat? Můžeš utéct a někde se schovat. To je jedna možnost.
To je hloupá možnost. Celý život se schovávat nemůžu. A kdyby táta žil, určitě by to neschvaloval. Erea se nás tehdy zastala. Dluží mi to. Myslela jsem si, že to budeš vidět takhle. Přijď za mnou zítra do mé chýše. Bydlím v Močálech, na sever odtud. Možná něco vymyslíme. Musím už jít. Trochu se vyspi a zítra se uvidíme. Dobrou noc. Dobrou. Krugel je tuhý protivník. I s Pripogalininou pomocí bude těžké tohle dobrodružství přežít. Možná, kdybych odplul za moře. Možná by Alia šla se mnou. Možná. Vždycky jsem doufal, že ke mně přijde jeden z těch velkých úkolů, takových, o jakých se zpívají písně a vypráví se v legendách, takových, kterými se proslavil táta. Ale teď, když je to tady, jsem opravdu připraven. Nemůžu ale couvnout. Vyrovnat účty s Krugelem a splatit dluh princezně Ereje je věcí cti naší rodiny. Alia se nejspíš pořádně naštve. Musím za ní ráno zajít a vysvětlit jí, že s ní na festival ani letos nepojedu. Čeká mě perný den, měl bych jít raději spát.